Vážení a milí, znovu jsme po celý rok zkoumali shopping centra po celém světě. A to proto, abychom pro vás připravili souhrn všech trendů, témat a novinek, z nich některé mohou přijít i k nám. Pro program 17. ročníku jsme připravili unikátní a nadčasová témata. Myslím, že se opravdu máte na co těšit, a to dne 28.4. v Národním domě na Vinohrade. Přijďte na RetailCon, ať se neocitnete mimo šachovnici.